Marcele, podívej se. Já tě sem volám. Jenom proto, že tady jsem měl flašku koňaku. Já tady s mámou poctivě hlídám. A ta flaška je pryč. No podívej se. No a kde je? No počkej, to já tě proto sem volám, aby ti to jako... Aby to nebylo na nás. Že jsme to jako my. Víš, toto. Jak ťukli. Ale Josef, no, kde je ta tlačenka? Prosím tě, jaká tlačenka? No přece tady byla tlačenka. Počkej. Jo, tady byla taková čokoládová koule, víš? To jo, to tady byla. Ale tlačenka, Václave, no Václave, nepřijde. Tak to tady jde ten, to, jsem u toho. To nebyla, ne. Kde je ta čokoládová koule? Jo. Nemluv. Čokoládová koule. Čokoládová... Mámo, prosím tě, pojď sem, tady byla taková čokoládová koule. Jaká koule? No čokoládová. Nikdy žádná čokoládová koule nebyla. Ale prosím tě, ty tady pře... Ty si vymýšlíš, čověče. Počkej. Přece jenom... Ta tlačenka... Václav, věří, máš pravdu? To byla tlačenka. Jo, no, je to v pořádku. Výborně, dobrý je to. Jo, tak sakru, kde je ta tlačenka?